Já vás všechny srdečně vítám na naší bubenické besídce. Doufám, že máte všichni co pít, co jíst. A když tak se tady berte, je to tu ještě spousta. A jenom vás upozorním na jednu změnu v programu. Vladek Tomán, číslo 15, All I Want for Christmas, bude hrát jako poslední. A potom uvidíte všichni proč. A jenom ještě jednou všechno upozorním, kvůli hudby jsou to prostě, co to věcí, tak to bude trošku hlasitější dneska, tak když tak trošičku se zrovna dozadu, kdo má problémy. Zahrajem vám skladbu Víc. Víc. Tak počkejte, jak se sednu akorát.